Rádi bychom tu teď přivítali člověka, který zná naše město snad daleko líp než kdokoliv z nás. Jaderný fyzik Mojmír, který je v současnosti průvodcem po našem městě bez střechy nad hlavou. Mojmíre, pojď na pódium. Dobrý večer. Takže času není mnoho, velmi stručně. Tohle jsem já v bývalým vojenským prostoru u sídliště Máj, pohled na Máj. Jo, znám to tam velmi dobře, strávil jsem tam hodně času. Bez toho jsem se člověk nestane ze dne na den, je to určitý proces. Jo, tady jsem taky pobýval na tomhletom posedu. Je to poblíž vodárny, jak se jde do Litvinovic. Teď už bych tam nešel, je to značně takový skorodovaný, takže by to mohlo spadnout, ale taky jsem tam nějakou dobu byl. Je to tam moc hezký, Otmar Dvořák, záhadolog, napsal, že tam chodí nějaký, nic jsem tam záhadního nenašel, strávil jsem tam desítky nocí. Další stanoviště, to je takový ten přístěnek, jak jsou koleje a ta hřiště. Občas jsem to využíval, ale to už je celá řada let. Dalo by se to použít ještě dnes, jo, ale jako už ne, jo, takže takhle. Je to akademická půda, policajti tam moc nechodí a studenti jsou hodní, takže jako bylo to tam celkem bezpečný. Jo. Tohle to je jedno ze stanovišť, který teď spíš využili moji známí, to jsou zálesácký typy, narodili se o 150 let později, měli žít v Americe, v Austrálii nebo v jižní Africe v polovině 19. století. Skvělí lidi, jsou to individualisti silné osobnosti, tohle je Pepa, tak co jsem tam s ním u toho stanu. Jo? Tohle je celkový pohled, je tam trochu nepořádek, protože teď je to ve stavu rekonstrukce, jinak je tam vzorně uklizeno, jako to je elita mezi bezdomovci tam bydlí, opravdu lidi, kteří se snaží, dodržují pořádek a tak dále. I to je to značně strukturovaný, není to jednolitá společnost, jo, prostě jsou tam. Tohle to je ten horší případ, to je na nádraží v takových těch nějakých skladových budovách, tak tam to je už hrůza, to je tohle. To jsou dva sympatičtí lidi, nevím, jak se jmenují, mají pejsky, starají se o ně celkem dobře. Náhodou jsme je tam potkali, bydlejí tam v takovém přístěnku, jsou velice hodní, no, takže takhle. No. Měli by to tam trochu utílat. Tohle to je jeden z těch přístěnků na nádraží, to tam bydlí nějaký, tenhle ještě v dobré formě, ale vidíte, v jakém stavu tam, jak až to může někde klesnout. No, já se tam tvářím dost zkroušeně, protože i na moji dosti silnou náturu to byl zážitek takovej dost jako tvrdej, no, tak takhle. Jo, takže je to velice různý. To je detailní záběr na jaksi stůl, kde se tenhle člověk stravuje a má tam nějaký jídlo nebo zbytky, takže i tak možno, no, je to různý. Záleží na tom, jak si to člověk zařídí i v této ty mizerné situaci, no, co s tím, že jo. No, takže lidi, kteří se dostanou do tohohle stádia, tak jsou ve stavu jakýsi rezignace. Tohohle člověka jsme našli v nějaký boudě poblíž Skonta. Ve stavu naprostého psychického, fyzického zhroucení, to vidíte, ale předtím se tam potkal nějakou dívku, která šla odtud, to byla nějakého známa, že jde pro pomoc, tak tam dostal nějaký peníze malý, ale snad mu ta dívka pomohla. No. Naprostý fyzický a psychický zhroucení. Tohle jsou silný individuality, bydlí tam poblíž lesa Bor, v takovým, je to nějaká nadstavba na nákladní voze. Celkem se snaží a jsou, dá se říct, v pohodě. Strávili jsme s nimi jako i v takovým příjemným hovoru nějaký čas. Já jsem se tam tak jako přilepil k tomu jejich tomhle. Slíbil jsem jim, že jim přes nějaký... Tohle to je další taková kasta, která bydlí pod mosty, jo? Náhodou jsme na ně narazili, protože oni ve dne nebývají dostupní, protože louněj po kontejnerech a tak. Tam v tom černém kulichu, to je Dmitrij, to je Rus, zlatá slovanská duše, ten, co tam má zvednutou ruku, to je Štětec, jak se jmenuje, nevím, on je celý počmáranej, potetovaný, jo. Tohle je stálice na hvězdním nebi bezdomovců tady u Budějovic Franta. Bydlí na sadech, různě tam střídá pobyty v těch takových křovinách. Dělá to už asi 15 let, lidi ho tam berou jako součást místního koloritu. Hodnej kluk, ale měl asi úraz, je takový trošku jako roztěkaný a pomalej, no, takže takhle. Jo. Někteří přespávali na takových těch vytápěných místech, no, aby se tomu zabránilo, nevím proč, ti lidi tomu tak se tam udělali takovýhle mříže, takže už je to. To je tady, jak se jde od Kauflandu do centra města, to jsme vyfotili tak jako teda tady. Pan fotograf to vyfotil, aby viděli, že město i takhle pečuje o to, aby se tam ti lidi. A tohle je zlatý člověk, teda nemyslím já, tohle je Zdeněk.
zlatý kluk, velice vtipný, kliďas, nikdy není střízlivý, minimálně 2 litry čuča denně, to je to, co držím v ruce. Zručný, pracovitý, ovládá všechny řemesla, ale střízlivý nebyl snad už 20 let, jo. Ať mu to ještě vydrží. Tohle spíš předvádím, jak se to dá i dělat, jo, v mém věku je to výkon. To je takový přehub do kontejneru, protože tam byla zálohovaná flaška. Jinak to nedělám, ale to jsem spíš tak jako předvedl. Je to v tom areálu vysokoškolských kolejí. To jsem tak předvedl, jakože i takhle jako si lze přilepšit. V čase nouze i ty 3 koruny pomůžou, jo, takže takhle. Tohle to je Robert u Černý věže, jak je Mikuláš. Zlatý kluk, on je takový trošku pomalejší, rodina se na něho vyflákla. I jemu občas hodím minci, protože on nekouří a nechlastá. On si na to koupí jídlo, což je mezi těmito bezdomovci spíš výjimka, jo? Takže jako jemu i občas já nějakou tu minci dám. Tohle je u školských sester de Notre Dame, já tam moc nechodím, v sobotu tam dávají svačinu a občas i kávu, tak to jsem udělal spíš na ukázku, že se tam ta káva takhle v tom kelímku dá dostat, jinak já si tam neberu. Občas tu svačinu, ale většinou nemám čas, jo? Takže to bylo spíš tak naaranžované, v některou sobotu jsme tam byli, no? Takže takhle. To je na azylovém domě, jo? Tam se dá bydlet celkem slušně, mám tam trošku neuklízeno, to jsme tam tak nějak vtrhli, můj spolubydlící tam nebyl, takže jinak se tam jako celkem dá bejt, jo? To jsem já a moje lože, akorát je to, mám to teď uklízený, ale to jsme tam byli jen tak jako tak narychlo, že jo? No, tak asi takhle. No? Tohle to je, co to je? Jo, to je azylový dům, denní místnost, je to v Rígrově ulici. Od pondělka do pátku se tam ve 2 hodiny vydává polívka, to tam vozí asi z menzy, z kolejí, že se to tam všechno nesní. Je to taková určitá podpora, no, tak aspoň něco. Já si k tomu většinou udělám ještě nějaký normální jídlo, takže jako snažím. A tohle to je parta, kteří se tam náhodou vyskytli na azyláku, je to na tom dvorku, jsem tam já, tam na druhé straně je Franta. Ty ostatní lidi já ani podle jména neznám, prostě my se známe tak spíš z vidění, jo? Takže to je asi takhle k tomu. No jinak, v rámci akce tzv. Pragulík Český Budějovice se dělají i podrobnější prohlídky a kdyby to někoho zajímalo, tak je možná se přihlásit, počkejte, jak se to jmenuje. Na facebookové stránky Pragulík Český Budějovice zaregistrovat se do Google. Nejbližší prohlídka má být v sobotu od 15 hodin. Prostě je možný tam chytnout. My jsme s tím začali někdy v rámci nějakého českovického majálesu. Vzbudilo to určitý zájem, takže možnosti tady jsou. Díky za pozornost a snažte se nedostat se do této situace.